den, dámy a pánové, a dneska uvidíte, jakou reakci udělá lízátko, když ho položíte na oheň. Dejte tady like a zvoneček a jdeme na to. Vezmeme lízátku. Rozbalíme. Položíte lízátko na oheň. Vezmete si nějaký klacek a musíte to takhle držet. Je lepší, že to je tady. Dáme to i do toho. Ohni. A jak můžete vidět, už se to pomaličku rozpouští. No. Tak jo lidi, děkuji, že jste tohle video dokoukali do konce. Jak jsem říkal, zanechte tady like a zvoneček a já se zatím loučím. Čau.